Zdravím všichni, vraz za pevnostík a dneska se podíváme na unboxing mého nového počítače. No nebudeme to zdržovat, půjdeme to hnedka teďka rozbalit a jdeme na to. Takže zde dole máme krabici s počítačem, monitor a zde máme nějakou další krabičku navíc. Takže já bych hned začal tady tou menší krabičku, která už je zde na stole. Takže krásně vezmeme. Tak dneska to takhle rozřežu. Podívám se tam hezkého tady. Tady jsou teda nějaké věci, špultové sluchátka, TV tuner a tablet na monitor, že jo, připojený, takže paráda. Takže trochu těžší krabice, nicméně paráda, hele. Tak nahoře to tady krásně rozjedut, jo. Musel zpěrnout, tak musím dát pozor. Krásně, na druhé straně, tak. Vypadá nádherně teda. A poslední věc počítače je kvalitní 144 Hz monitor, který by měl být docela slušný, 27 palcový krásně. Tak se mrknem na něj. Tak, to je krása. Na tom se budou ty hry hrát sami, jo. A my jsme teďka nerozbít, jo, to by byl dobrý fail. Takže hrozné, ale nějak jako by to byla škoda peněz. Tablíky. Super. Další. Fajno. A ještě máme další kablíky. Kablíků je tu. Kablíku je to celkem dost, ale dobré, no, hlavně to všechno pozapojovat. A teď tady tohle vyndat z toho. No, ale to nespadne. Fuj, skoro. Tak teď jsem se lekl, tyjo. Abych se rozjebal monitor, ne? Ty logo, to snadné. Vypadá to krásně, tyjo. Přišlubujeme. Pojď tam, vole. Tohle je můj nový počítač, který brzy umístím do svého pokoje. Vypadá nádherně. Krása tahle mašina. Jinak to by bylo pro dnešní video všechno. Pokud se vám unboxing mého PC líbil, rozhodně se pojďte na like, odběr či sdělení, či pokud vás video nějakým způsobem pobavilo. Jak už víte za mnou, mám tady celkem slušný komp za sebou. Kdybyste chtěli vědět, jaké jsou jeho parametry, máte hezkých popisků videa a já se pro dnešek s vámi loučím. Tak jo, tak zatím, ahoj! A k němi do komentářů můžete napsat, na jaké mašině hrajete vy.